Ahoj, děti! Opakovací stránku nadepsanou Červený kruh zakončíme čtvrtým cvičením. No a jsme na opakovací stránce, tak jenom prosím dejte se do práce. Hotovo. Vy jste si přečetli zadání, pokračuj v řadě a napiš a doplňovali jste číselné řady. Tak, pojedeme v posloupečkách. 9 a já už slyším, že mě napovídáte. 8. 7. 6, další řadu, třeba jenom někdo, paní učitelka, pan učitel vyvolá. 7. 8. 9. 10. Tak a tady zase někdo jiný. Čím začneme? Slyším 10, 9, 8, 7. Zase se vystřídáme. A pokud nás někdo posloucháte doma, tak mi to říkáte všechno. 1, 2, 3, 4, 5. A tady, osm, sedm, co mám doplnit? Šest, pět, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tak a zkusíme všichni, když budete jak jedna žena, jeden muž, jeden žák, jedna žákyně, deset, Devět, osm, sedm, šest. Teď začneme, prosím, co sem? Tři, čtyři, teď sem. Ano, pět, šest a sem. Sedm a čím začneme? Co tam máte napsáno? 5, 6, 7, 8, 9. Zelená kontrola, výborně, svítíme zeleně. No a vy si to porovnejte třeba tady s tímhle tím, anebo mezi sebou v lavici. No a řekněte si, jak jste dopadli a jestli jste zvládli tohle cvičení, tak zvládáte řady do deseti.